opakování, osová souměrnost, cvičení dvě, přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. Takže co mám dělat? Písmeno A je osově souměrné OTL. Aha, ona mohou být souměrná i písmena. Takže tady se mám rozhodovat a potvrdit nebo vyvrátit tento výrok. Takže písmeno A je osově souměrné. Já si tady na něm jak by tam ta osa mohla být? Takhle svisle. Aha. A potom je tato polovina, když se převrátí na druhou stranu, tak se přesně obtiskne. Takže tady souhlasím. Písmeno A je osově souměrné. Písmeno O, tak to vidím také. Dobře. Tam mohu nakreslit takovouhle osu o souměrnosti svislou, ale když se na to podívám, tak písmeno O není souměrné jenom podle této osy, ale ono může být souměrné i podle této osy. Čili to je dokonce dvakrát souměrné. Takže O také. Co písmeno T? No, kdybych dal takhle, tak to je špatně. Ale podobně jako písmeno A je osově souměrné takto. Výborně. Takže tady. Ano. Písmeno L. Když to udělám takhle, tak se mě to nemá kam. No, tak tady, takhle, takhle. No, ať přemýšlím, jak přemýšlím, tak u L nevidím žádný, žádné umístění osy souměrnosti, tak, aby se to na sebe překlopilo a obtisklo. R. Takhle, Tady není bříško, tak je nedá. C, pokud by osa souměrnosti byla svislá, jako u O, ne, ale pozor, jak jsem říkal, jako u O, ta osa souměrnosti může být takhle vodorovná, a potom se ten vršek může překlopit na tu spodní část. Ano, tak. Dobrý, zkusím řešení. Výborně. Všechno svítí zeleně, takže jsem našel všechna písmena tady z té nabídky, která jsou osově souměrná. Zamyslete se, existují ještě jiná osově souměrná písmena? Zkuste je najít.